ready to the countdown. Tak nevím, kde se stala chyba. Jo, tam to nejde. Musíme jít nudy. Tak znova. Už jsme opět na trase. Jsem na návsi v Mladé Vožici a čekám na Vláďu. Je 10 hodin 53 minut, za pár minut bude tady, pak se uvidíme zase na cestě. Toulavej pes Vláďa tady je a jedeme směr Slavonice, dostal jsem důvěru vedu, takže doufám, že si nezničím hvězdičky a nikde nezabloudím. Jdem. Tak, hvězdičko jsem ztratil hned na začátku. Ale už jedem. Přátelé, právě jsem ztratil druhou hvězdičku. Odbočil jsem, abych se napojil na tu trasu, která nás brala úplně do těžkého bahna. No a ona je slepá, no tak musíme zase o pár metrů dál, aby jsme se dostali na tu hlavní, ale je tady nádherně. Tak, proběhla káva, máme to zhruba hodinku do cíle, máme potvrzenou i rezervaci na dnešní spaní, takže den se vyvíjí úplně perfektně. A já, počkat.
teď jsem si povídal sám se sebou, protože kamerka se opět vypla, je půl jedný, snad jsem to natočil, uvidíme co, teď se mi nechce do toho mluvit. Podívejte, čím jedem. Vidíte, jakou nádherou jedem? Jedeme lesem. Úplně ani ta silnice není označená. Je bombastická. A já jsem se chvilkou mluvil o tom, že mám pocit, že Garmin navigace v měsících, jako je listopad, prosinec, leden a únor, vybírá takovýhle silničky a mám pocit, že v létě jezdím po víc hlavních než teď. Paráda, do Slavonic to máme zhruba za hodinku, necelou, 3/4 hodiny, tak se jdeme kochat. Snad to bude vidět na kamerce. No, koukám, že to je ve opravě. Tak se takhle pokocháme a pojedeme dál. Vláďa, teď, že se jedeme sem podívat, tak se sem jedeme podívat. Tady někde otočíme na louce, bacha, protože na trávě to klouže neustále. Bacha, bacha, bacha. Český Rudolec je zámek v okrese Jindřichů Hradec, který se nachází u silnice 2/409 v jihovýchodní části Českého Rudolce nedaleko Dačic v oblasti tzv. České Kanady. Zámek se v zámeckým parkem je chráněn jako kulturní památka. Proběhla výměna baterie. A koukněte, tohle opravit, to nebude žádná sranda. Pokračujeme dál, máme to nějaký, klouže to, mydlí se to. Máme to 9 km do Slavonic. První cíl dosažen, to jsou Slavonice, jemně prší. A mohli bychom tady někde na návsi najít hospůdku, kde bychom se najedli. Já myslím, že tamhle vlevo nahoře je hospoda nějaká. A nebo tady, no. No. My jsme se božsky najedli. Měli jsme tu. Co můžu vzpomenout. Měli jsme kotletku s americkýma bramborama. A ještě měli šišky s mákem. Tak jsme si to dali na konci jako sladkou tečku na půl. Paní hospodská byla pěkně od rány. Takže to byla taková ta klasická dobrá zaboudlá hospůdka. Moc dobře vaří. Já teď končím vysílání, protože si potřebuji zadat plego. Prší, je 14:19.
Motorka mi ukazuje 6 stupňů a jsme přesně všude, je Azuro, jenom na nás prší. Ubytování máme zabukovaný, už jsme volali pánovi, tak jedem. Na chviličku přestalo pršet. My se touláme kolem Jankova, kousíček od hranic s Rakouskem. Takovýma zapomenutýma silníčkama. Bombastický. Vláďa to vede. Máme domluvíno s panem domácím, že až přijedeme na místo, tak nás uvede, protože trošičku asi budeme muset dát nějaký malinký offroadíček, aby jsme se tam dostali. Vypadá to, že to je někde s paní u remísku. Je nádherně. 5 stupňů. A my se touláme. Vidíte, potok. Bomba, bomba. Jo, vybíráme úplně bombastickou cestu. Nebudete tomu věřit, ale vylezlo sluníčko. Mrak jsme nechali za sebou. A na cestu nám svítí sluníčko, je 14.52, 6 stupňů. A podívejte se na tu podzimní nádheru. Abyste viděli, že opravdu nelžu, to je sluníčko. Vylezlo sluníčko. Jsme u hradu Zornštejn a máme zhruba 100 metrů na to, aby jsme zjistili, jak to tady vypadá. Protože dál než 100 metrů od motorky nejsme ochotní ani jeden z Vláďou jít. Tak Zornštejn je zavřený. Já tady udělám detail. Zornštejn je zřícenina Lichtenburského hradu, nacházejícího se na katastrálním území Bítov, asi 8 km severozápadně od městyse Vranov nad Dyjí v okrese Znojmo na Moravě. Německý původ jména hradu značí Hněv a Kamenný hrad. Od roku 1973 je chráněn jako kulturní památka. A přes ten most tady dole. Za chvilku pojedem. A pojďme se společně podívat, co nás čeká v dalším díle. Ano. Na toho.
trofousy. No, tak my jsme se ubytovali. Za mnou vidíte nádherná olejová lampa.